Kde je to nástupiště 9 a 3 čtvrtě? Já nevím, tak se někoho zeptej. Když se někoho zeptat? No, tak jo. Týden, může se tak, kde je nástupiště 9 a 3 čtvrtě? Ježišmarja, tady žádný takový není. Ne. Tak co teda? Já nevím. Jo. Tak si ještě někoho najdeme. Ale koupíte. Milí studenti, vítám vás v vašem prvním ročníku na naší milé škole Čar a kouzel a přeji vám, aby se vám tady dobře dařilo. Prima B. Prima A. Cože? Ježíši, pardon, Prima B. Prima B. Hostina začíná. Thank you.
Ve středověku se označení čarodějnice užívalo i pro místní vědmy, kořenářky, které bylinkami léčily nemoci, vyráběly amulety na ochranu proti zlým duchům a na zakázku díky svým dovednostem pomáhaly najít ztracené předměty. To je ona, děvčata, Páro, Dexempo, Šukoflex! Vyřešujeme, poslední otázka, opisujeme, odložte tušky, zavřete sešity a vyberte. Takhle nad tím mávám tady, ne, nad tou hůlkou. Dej se loky, jak to dělají tady. Dobrý, ne. Všichni za mnou! A proč? Pán zase vrátil.